2 stačí, co nevím, no, máš pavoučka v pokoji. Hele, já nemám, jakože, na co se trošku na léto netěším, je, že pavouci, komáři, hele, já prostě toho pavouka, já, jakoby to nemusím úplně. Jsi ten, kdo mě Je motivoval. to trošku... Sasuke Poppy, děkuji 50 korun, děkuji Dragonide, děkuji. Já prostě nemusím moc pavouka. Jakože... A nemám rád, říkám, já nemám rád, když... Dobrý, jsem muž, když budu muset, tak doma samozřejmě nějak pavouka odchytím, ale nemám rád, když třeba mi někdo veme na noviny, máma vole, máma, největší master, víš co, tohle je v tom je dobrá máma, ona si ze mě dělá totální prdel. Ona minule donesla mrtvou myš, vole, na chatě, na lopatě, vole, do postele. Já ležím v obyváku, chilluju, ne, a máma najednou, vole, s lopatou ve dveřích, hele, říkám, děláš si piču, ty vole. Jsem začal řvát, jako říkám, vypoj, tu se a ona pochcaná, ona se drží, aby se nepochcala a jde s tou lopatou ven. Víš co? Co ti mám říct? Jo no, je tam vlastně, jo no, tak to vlastně, jo počkej, teď jsem viděl tohle, počkej. Je v pohodě, když najdeš pavouka. Není to takový problém najít pavouka. Problém je, když zmizí. Tam, kde byl předtím. Víš co? To je fakt reálný problém. Jsem říkal, že když budu mít slečnu, za ní budu stát do doby, dokud tam nebude pavouk. Pak už jsme každý za sebe. Já jsem teď by the way viděl, že ani na Bali to teď není úplně safe, co se týče pavouků, že nejenom Austrálie, Thajsko nebo tak. Bali je Thajsko. Kurva, myslel jsem jako, no to je jedno. Bali je Bali. No prostě dívej. In today's handoff to the 5, we give you a shift in perspective. It is January 31st, and even though we know it's not Je to aktuální video January 21st v lednu. actually true, it almost feels like we've had 31 straight days of us. As one woman showed us on TikTok. If you've been looking for a reason to not come to Bali, this is it. Jako upřímně bych nechtěl jako běžet tou... Okay, look closely. This is from Grace Hiking and Travel. That's the account. Whoa. She's sharing an absolutely massive web created by dozens, honestly hundreds, maybe thousands of spiders. This is a kind of wall stretching between... Pičo, kámo, hej, za kolik bys to prošel takhle? Jako reálně nejmenší možnou částku, za kolik bys to takhle rovně prošel? Za litr. Za 1000, jo. Tak to ti říkám, že mě hrozně mrzí, že se tam nemůžeme teď portnout. Kdyby nebyli jedovatí, tak ti to 1000 dám. Za 1000 korun bys prošel tímhle, jo. Tak to vám jebe. 125 korun. Bushes on the ground all the way up to power lines. Kámo. And some of these spiders are so big. All the way up Ale to co to je za pavouky? To se nějak jmenuje. To jsou možná... Když to tam ukázala, já se pak mám s těma hodinkama. And some of Řeknou. these spiders are so big. In the video they compare them right there. No. Ty vole, to není malý, ta prdel. Ty vole, to ani nevím, co je. Já jsem vzal jeden takový ten druh, takový ten žlutej trochu, takový obrovský je v Americe. To je nějaký pavoukář. The size of a watch. Ty pičochu, tak. Já ti natvrdo říkám, že si jenom představ situaci, že pod tím jdeš a spadne ti za krk něco. Je mi úplně jedno, že nejsou nebezpeční. Mně jsou nebezpeční pro mě. Psychicky. Oni jsou v klidu. To mi je úplně jedno, kámo. Je to Yorkshire. To je dáš kapucu. Co se... Já ti něco řeknu. Já bych si pod tohle ani nestoup. Jako normálně, seriózně, bráško, bych nešel jako pod to. Jako, že by to bylo nade mnou a já bych se takhle pal nad sebe. Nešel bych pod to. Ne, že bych to jako neprošel, ale já bych pod to ani nestoup, vole. No. So, while Chicago may be sunless, damp and gray, at Pič, mohla to natočit ve 4K někdo, kurva. least we do Já se not have zajímalo. a conference of spiders making way. Petelice, vole. Hypogryf.
webs the size of a house, and that is today's lesson in gratitude. Měla toho natočit trošku víc, jako. Měla toho natočit trošku víc. Před 10 měsíci. To je on, ukaž ho. Tak jdi do píči, ty magore jeblej, posranej, to je mé morče. Okay, you take him now. Seriously. Jasně, v pohodě, ten vypadá fakt v pohodě. Vypadá fakt bezpečně, jebe ti. Jdeš se na ruku, no. To nevypadalo on safe. Jako, ten pavouk. Kurva, teď mi tady budou najíždět tady ty pičoviny. Golden Orb Spiders, to je mohlo být ono. No jasný. Co ti jebe. Ty magore. Ukáž. Hej, tam po to bych nešel pod tím ani hovno. Ale na jednu stranu mě to fascinuje a musel bych od toho stát Ty píčo. Hoši, o tomhle mám noční můry. Fakt nekecám. Já jsem kolikrát měl noční můry, že prostě jdu a všude jsou pavouci nebo hadi, který mě koušou do nohy, třeba běžím, což víte, že je sen, běžím a normálně vyskakují mé jako hadi z pole a kousají mě do nohy a tak. A i jakože pavouci na mě padají a tohle. Aspoň tam nemají problém s komárama. Jako jo, no. Many, to ti jebe, ne, ty bíčo. Šáhni tam. Máte dík zase pro Sweet Caroline. Děkuju, šéfe, děkuju. Se jmenují Nefila chlouponohá, jsou takhle všude na Zanzibaru, jsou jedovatí. Teď říkali, že to nejsou jedovatí. To je Golden Orb Spiders, tady píšou. Spider Village. Spider Village. Where you come from? Píčo. Australia. Yeah. Borec je z Austrálie. Píčo. Yeah, I have the summer, yeah, the golden orb spider. Ty píčo, stanu, tak to chuva musí kůži. Šíp. Hochu, ty píčo, musí kůži, tak tohle je fakt šit, hochu, děj se kolik toho je, to ti mrdá, hochu. Tak teď mě stojí, hochu, chlupy hodně hustě. Dal bys tam ruku, prostě. Ty pičo, mě úplně usinu. Dude, look at that. Look how Jdeš pryč. many orb spiders are up here, man. That's crazy. On šahá na tu... Dude, look at that. Look. Čej, tak... Holý Bobík, děkuji, 4měsíční výstav. On na to hrábl. How many orb spiders are up here, man. That's crazy. And this is one with a super strong web. There's a lot. I've got a lot of other orb videos on my channel, so check A jo, on si ujíždí na to. those out as well with a little bit more information. But just having a look here. Ty pavučiny jsou natolik silné, že se v nich zachytí vmešený drobný ptáci. Look how many there are. It's crazy. To je magor. Chápeš, že ten pavouk, víš, co je na tom ještě děsivější. Ten pavouk má nejvíc očí, kámo. On vidí všude. On vidí všude. Chápeš? Jsou to jen pavouci, ale pavouky. Krutej. Růže jsou rudé, fialky modré, jeden sad pro Káju, protože srdce má dobré fety moment. Ejve, děkuji ti za sabík, děkuji za zprávu, děkuji, šéfe. Stísněné prostředí. Dívali jsme se na lezení do věcí. Ale ty pavouci, hochu, tohle mně přijde až jako moc, hochu. Tohle mně přijde jako... Ahoj Kájo, milník 50. Hej. měsíce je pokořen. Počkej, Měj Ondro, se. jako tenhle záběr mi vysvětli. Tohle je extrémní záběr, to ti mrdá. Čekuj to, to ti jebe. Ty vole. Ondro, děkuji ti za 50 měsíců a za veškerou podporu, šéfe, děkuju. No jakože představa, že jdu v noci tam a nevím to a najednou se jako chci podívat na nebe, jakože se chci podívat, víš co, tady bude někde svítit lampa, bez tak, takže si řekneš, jdeš tam potom, říkáš si kurva, pohodka dovolená, ne. A teď se prostě takhle večer podíváš,
jako k tomu světlu na tu lampu a teď to uvidíš hochu jenom ty stíny, tak ti říkám, že bych se posral. Jako totál bych se posral. No ahoj prdelko, jak ses dnes měl? Čau Roxy, děkuji ti moc. Cvičebně. Děkuji ti moc, šéfe. Děkuji ti za podporu. Si za 200 spustil papuvočině za krk. Kámo, začal bych normálně dělat kotouly, který jsem nikdy nedělal. Normálně kotrmelce, kotouly, všechno bych si vyslíkl, okamžitě bych sebou mrskal vozem, prostě nevím, poblil bych se, omdlel bych u toho, možná bych se pochcal ještě. Nevím. Before Corona. Hell yes. Before Corona. Yeah. Nevím, fakt nevím. Ale pro ně to bude easy, víš co, že problém je, že oni budou všude, kámo. Dívej. Look at this, very good. Ale jako možná tam fakt nejsou komáři. Víš co? Petrik Hauko, Petriku, děkuji za nový sabík, vítej. Existuje pavouk, co si dělá bubliny, vím to, že existuje kámo vodní pavouk, který si udělá bublinu, aby přežil pod vodou. Chápeš to? To je masakr. Pičo, oni se adaptujou, čet. Oni se adaptujou a říkám ti, že někde je hodně zmutovaný pavouk. Nasranej. Však někdo mi poslal na Instagramu, jakože mi chtěl jako poslat asi nějaký video, jakože hej Fety, rádi tě sledujem, a to rádi nebylo s jeho přítelkyní nebo kamarádem, ale normálně měl na zdi pavouka, kámo, nebo na ruce na stole, já už si to nepamatuju. Normálně na tvrdo, říkám dobrý, OK. Příjemnou zábavu, to se posral, ne? Jako, hele, já se fakt snažím chápat, jakože když má rád někdo mazlíčky, jo, různý, jakože má někdo doma morčátko, křečka, jo, poňuňaj se. Moje sestřenice měla, nebo nevím, jestli má furt nějakou mega hlemíždě, ty vole, to taky jsem nezvládal úplně, jsem to ani neviděl ho. Ale jakože máš jako mazlíčka jako pavouka, který, vole, vlastně ani neví, že seš jako jeho páníček, vole. Což jako, který tě jako vlastně vidíš, já jsem někde hledal, jestli pavouk si na tebe dokáže zvyknout, tak pro něj to jako takhle není podle mě, jako že bys hledal ty malý pavoučci, který jsme se dívali, a nevím, jestli nasraná jako tarantule, jakože ví, páníček, ahoj, vrtím, vole, tady, pičo, zadníma nožičkama, ahoj, už jsem se na tebe těšil, vole, přišel z práce, kurva, nemůžou mít bond s tebou, no, oni prostě by tě podle mě chtěli klidně sundat kdykoliv. Já choval pavouky 10 let. A měl partnerku. Jako hele, já pavouky nemám, taky nemám partnerku, jo, ale jestli to není třeba náročnější. Já ti natvrdo říkám, že i kdybych potkal tu nejkrásnější ženu. A žádná to nedala, no. A řekla by mi, tyjo Kájo, ty si mi fakt tak líbíš, fakt to myslím vážně, fakt chci s tebou dělat různé věci, fakt jako nechceš jít ke mně domů a fakt jako s tou děláme krásný. A já, no. Ale je tam jenom jeden problém. Hele, nevadí mi, jestli máš péro, jsem s tím v pohodě. Jako fakt jsem s tím teď už úplně v pohodě, fakt jsi krásná. No, mám doma 40 druhů pavouků. Kámo, nešel bych. Prostě nešel bych. Jako teď mimo to péro, opravdu bych asi nemohl žít s ženou, která miluje jako pavouky a chtěla by je chovat doma. Abych nikdy nemohl spát. Fakt jako, i kdyby měla jednu tarantuli, tak bych věděl, že když spolu budeme chodit třeba, tak bude chtít být i s tou tarantulí, třeba jsem tam. A nebo bude chtít si ji vzít do společného bydlení. A vím, že to pro ní je prostě jako, víš, jako mazlíček, který ho si chce vzít sebou, který ho neopustí, což chápu, tohle já chápu, ale já bych to nedal. Víš, jakože prostě nemohl bych žít prostě v místnosti, kde jsou pavouk, kde je jeden pavouk. Už jenom to, co jsem slyšel, hochu, jednou jsem si to sugeroval, někdo mi to řekl, když mi bylo 16 nebo kolik, že nějaká paní si dotáhla, už jsem vám to říkal, že si dotáhla z květinářství nějakou palmu, ty vole, koupenou. No a po nějaký době začala slyšet jako zvuky, takový nějaký zvuky prostě. No a zjistila, že v tom byly vajíčka nějakých, vole, sklípkanů nebo tarantulí někde z prdele, víš co, začali se tam líhnout. Víš co?